Hraná jako v krásný sen. Si stoupám vzhůru po schodech, těch schodů zdá se, před sebou mám fůru. To poslední, co vnímal jsem, je světel pár, co míří sem. Klášterní kostel v Hejnicích stojí na místě starého poutního místa, jehož počátky sahají do 13. století. Bývá někdy nazýván bazilikou, ovšem proces povýšení kostela na baziliku minor nebyl ještě dokončen. Zůstal před vypuknutím druhé světové války na úrovni diplomatického protokolu. Je zřejmě nejstarším mariánským poutním místem v litoměřické diecézi. Uctívána je zde gotická 38 cm vysoká socha Panny Marie, nazývána Sličná matka. Ať pomáhat jim svým,